Jedna z nejvýchodnějších obcí České republiky, Mosty u Jablunkova, se pyšní malebnou roubenkou, která však ani zdaleka nezeje prázdnotou, jak to u některých skanzenů bývá. V původním fojtství vzniklo interaktivní živé muzeum pro poznávání korolských zvyků. Prostory tamního infocentra využívají také školy a školky ze širokého okolí. V autentickém prostředí mají návštěvníci možnost seznámit se s tradičními řemesly a vše si vlastnoručně vyzkoušet. Nově zpřístupněné podkroví slouží k pravidelným výstavám i přednáškám.